Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. V tomhle videu si povíme, jak psát copy, které prodává. Ale ještě předtím, než začneme, vás poprosím o like tohohle videa. Díky tomu, že dáte tomuhle videu like, uspokojíme bohy YouTube algoritmu a moje videa tak uvidí víc lidí. Děkuju moc. Aby jsme pochopili, jak psát copy, které prodává, nejdříve si musíme říct, co to vůbec copy je. Copy je jednoduše řečeno jakýkoliv reklamní text. Může to být reklama, stránka na webu nebo klidně nějaký blogový příspěvek, ve kterém se něco prodává. V minulém videu, na které odkážu někde tady nahoře a taky dám odkaz dolů do popisku tohoto videa, jsem vám vysvětlila nějakou hlavní definici copy a to, že copy je salesmanship in print. Tato slova patří Johnovi E. Kennedymu, jednomu z praotců reklamy, a mohli bychom je do češtiny přeložit nejlépe asi jako umění prodeje textem. Copywriting teda není jenom o tom dodržet žánr reklamy, jako kdybychom dodrželi žánr třeba nějaké slohovky ve škole. Cílem běžné literatury je čtenáře nějakým způsobem emočně ovlivnit, to znamená třeba ho rozesmát nebo rozplakat, cokoliv takového. Úkolem copy je ale nekompromisně něco prodat. A taky udržet pozornost čtenáře na dostatečně dlouhou dobu na to, aby jsme mu stihli vysvětlit, proč by nám vlastně měl dávat své peníze. Neříkám, že psát klasickou, krásnou literaturu není vůbec složité, ale ve srovnání s copy teďka víte, že ani copywriting není žádný med. Zábavnou, krásnou literaturu taky lidi číst chtějí. Ale vaše copy nikdo číst nechce, zvlášť pokud bude smrdět prodejem na 100 honů. Tak a teď už si teda konečně pojďme říct, jak to udělat. Jak teda psát copy, které vašeho čtenáře pobaví, udrží jeho pozornost a ve finále hlavně prodá vaše zboží nebo vaše služby. Tip číslo 1 je, jděte víc do hloubky. Na něco se vás musím nejdřív zeptat. Co prodáváte? Ne, vážně, co prodáváte? Pokud jste odpověděli konkrétním produktem nebo konkrétní službou, jako třeba prodávám žehličky, stále to není odpověď na moji otázku. Neprodáváte totiž žehličky, ale prodáváte vyžehlené prádlo. Možná můžeme jít ještě dál a říct, že neprodáváte vyžehlené prádlo, ale prodáváte ušetřený čas. Čas, který velmi zaměstnaný člověk ušetří třeba právě proto, že ta vaše žehlička má nějakou novou unikátní technologii, díky které vyžehlíte stejné množství prádla za polovinu času. Prodáváte tedy člověku čas, který může strávit s přáteli, s rodinou nebo svými koníčky. Prodáváte úsměv neznámé dívky v přeplněném baru, která z vašeho zákazníka v krásně nažehlené košili prostě nemůže spustit pohled. Jednoduše ve svém copy nemluvte neustále o svém produktu, ten nikoho nezajímá. Mluvte o tom, co skutečně prodáváte. O výsledku. O tom, co váš produkt v životě vašeho zákazníka dokáže změnit. O tom, co za potěšení mu může poskytnout. O problémech, které za ním může vyřešit. Protože právě tohle je to, co vašeho zákazníka zajímá doopravdy. Druhý tip je o něco praktičtější a je to: nebojte se dlouhých textů, ale používejte krátké věty. Proč používat krátké věty? V rámci studie American Press Institute vyšlo jasně najevo, že krátké věci jsou jednodušší jak na přečtení, tak i na pochopení. Přesněji o 711% jednodušší na přečtení a na pochopení. Už to je samo o sobě dostatečný důvod krátké věty používat. Pokud vám to ale nestačí, krátké věty jsou taky skvělé kvůli jejich přirozenému důrazu. Dám vám příklad, nejdříve s dlouhou větou. Nezapomeňte, že do dnešní půlnoci můžete využít skvělé limitované exkluzivní nabídky a objednat si naše skvělé skleněné lustry s 50% slevou. A teď zkrátkou. Lustr za polovinu, 50% sleva platí do půlnoci. Která varianta je podle vás údernější? Krátké věty mají také lepší flow, lepší plynutí, než dlouhé věty, když je skládáte za sebe. Což nás přivádí k délce samotného textu. V marketingu se často říká, že lidi dlouhé texty nečtou. To ale není pravda. Pokud mě přivedete na nějakou stránku neznámého prodejce, kde sice mám zájem o ten produkt, ale ještě třeba téhle neznámé značce nedůvěřuji, nevím, jaké benefity mi tento produkt může nabídnout, nevím, jaké je složení, jestli mi to neublíží a tak dále, pravděpodobně budu chtít nějaký dlouhý text, který mě k prodeji nějakým způsobem nebo k nákupu teda přesvědčí. Lidi se k nákupu chtějí nechat přesvědčit, ale musíte té příležitosti využít.
No a těžko někoho přemluvíte ve dvou větách. Ale ano, je pravda, že pokud budete používat dlouhé texty, budete muset udržet pozornost vašeho potenciálního zákazníka o něco déle. A k tomu je tady bod číslo 3. Udržujte jejich pozornost. Tento bod začneme opět citátem. Jediným úkolem první věty v reklamě je, abyste si přečetli další větu. Ale jak tedy dosáhnout toho, aby si člověk přečetl druhou větu, třetí větu, čtvrtou větu, dokonce větu pátou? Musíte budovat napětí. Neříkejte všechno na začátku. Základem každé reklamy je zároveň nějaký slib. Slib čistějšího prádla, vonavější kávy nebo mentolovějšího dechu. Začněte odvážným tvrzením. Například výrazně bělejší zuby do 24 hodin? Žádný problém. Slib je zde jasný. Právě tímto slibem si získáte zákazníkovu pozornost. Každá další věta by pak měla udržovat pozornost potenciálního zákazníka tím, že budete postupně odhalovat to, jak hodláte svůj slib dodržet. Jak to funguje? Jaká technologie má tyhle čáry na svědomí? Jaký máte důkaz? Nějaké svědectví předchozích zákazníků? Co dalšího umíte? Odstraní váš produkt více bakterií a pečuje o dásně? Skládejte za sebe další benefity, důkazy a zajímavá fakta tak, aby váš potenciální zákazník přestal váš text číst jenom v případě, že bude chtít nakoupit ještě dřív, než text skončí. Bod číslo 4 je mluvte jazykem zákazníka. Nebudu vám tady vykládat věci, které už dávno víte. Ano, musíte mít pro svůj produkt nějakou cílovku. Musíte vědět, kde se ta cílovka vyskytuje, jak s ní komunikovat a tak dále. Je ale velký rozdíl mezi tím, když si sednete doma ke kávě a řeknete si, moje cílovka jsou ženy, které bydlí v Praze a je jim 25 až 35 let a asi jim teda budu vykat. A mezi tím, co si ukážeme v následující výborné ukázce, kterou jsem našla online. If you think you need rehab, you do. Pokud si myslíte, že potřebujete jít na léčení, skutečně to potřebujete. Tahle stránka pravděpodobně inzeruje léčbu závislých na nějaké omamné látce. Titulek, kterým své služby inzeruje, nicméně odpovídá takové klasické hlášce, kterou máme tuším i v češtině, a to je: pokud si myslíš, že máš problém, pravděpodobně ho máš, nebo pokud si myslíš, že jsi alkoholik, pravděpodobně jím jsi. To, že tahle stránka mluví jazykem zákazníka a že volba téhle věty byla dobrou volbou, dokazují jasně čísla. Autoři proti sobě otestovali tuhle větu, kterou už jsme si řekli, a větu vaše závislost končí tady. Náš vítězný titulek přinesl o 400% více prokliků. No a to nás přivádí k poslednímu bodu, bodu číslo 5. Bod číslo 5 je dejte si záležet na titulku. Možná jste už někde slyšeli tuhle statistiku, a to, že 80% lidí si přečte pouze titulek a jenom 20% dočte celý text. To je bohužel pravda. A ačkoliv si myslím, že jsem vám dala spoustu super rad, tipů a triků na to, jak udržet pozornost zákazníka, pokud se váš zákazník nedočte dále než za titulek, budou vám moje rady úplně k ničemu. Proto svým titulkům věnujte speciální péči, jsou tím nejdůležitějším bodem celého vašeho copy. Ale jak tedy psát dobré titulky, díky kterým si vaši zákazníci přečtou celý text? O tom už mám celé video, takže na něj odkážu někde tady nahoře a potom dole v popisku tohohle videa. Můžete si ho pustit. Tak a to už je všechno, to bylo mých 5 tipů na to, jak psát copy, které prodává. Jaký tip byl váš nejoblíbenější? A překvapil vás některý? Dejte mi vědět v komentářích dole. Pokud chcete, abych vás naučila, jak lépe prodávat přes sociální sítě, vše začíná 15-minutovou konzultací, která je úplně zdarma. Zarezervujte si ji na www.erme.cz/chci-konzultaci-zdarma. Odkaz najdete i dole v popisku tohoto videa. Jestli se vám tohle video líbilo, poprosím vás o like a hlavně o odběr, aby vám neuniklo žádné video další. To už je ale opravdu všechno, tak zatím ahoj!